Ahoj děti, podíváme se na stranu 4, prázdný trojuhelník. Otevřeme cvičení 1, přečteme zadání. Napiš čísla 1, 2, 3, 4 a napiš větší, menší, rovná se. Jdeme do práce. 1, 2, 3, 4. 4. Červené kruhy. 1, 2. Dva modré trojuhelníky. Čeho je více? Zkusím udělat dvojice, aby se chytly za ruku, hmm. a tyto kruhy už se nemají s kým chytit. Je jich víc. Čtyři je větší než dva. Jedna, dva. Dva zelené obdelníky. Jedna, dva. Dva oranžové čtverce. Porovnám nikdo nezbyl, všichni se chytli do dvojíc. Dva rovná se dvěma. Jedna, dva, tři. Tři zelené trojuhelníky. Jedna, dva. Dva červené čtverce. Dvojice. Tady nám zbyl jejich více. Tři je větší než dva jeden oranžový trojúhelník, tři modré čtverce. Čeho je více? Ani nemusím dělat dvojice. Jedna je menší, takže pozor, obráceně, zobáček, znamenko menší než tři. Ke trojce to bude více otevřené. Takže to bylo celé cvičení jedna.